Dobré ráno, krásný den. Vítám vás na svém kanále u dalšího typu k Pro Tools. Zdraví Zazi. Dneska jsem si pro vás připravil krátký video, na kterém vám demonstruju funkci, který já osobně říkám Quick Spot. Pojďme se na ní podívat. Připravil jsem si pro vás ukázku z filmu Max and Mary, o kterém se můžete dočíst, že je opravdu hezký. A v něm se odehrává taková scéna, kdy jedna z vedlejších postav otevírá deštník. Jak víte sami, deštník se otevírá tak, že zmáčknete, uvolníte tu pojistku, deštník se vysune a udělá klap. A právě ono klap bude naším synchronizačním bodem a právě na to místo, kde to klapne, tak přesně na tohleto místo nám bude sloužit jako klapka a na to místo my rychlým způsobem dostaneme vybraný zvuk. První, co udělám si značku. Takže dám to do módu grid. Grid nastavím na hustotu 1 frame, nudge taky nastavím na hustotu 1 frame a to z toho důvodu, abych si kliknul a mohl se přesně pohybovat na frameu. Deštník se otevírá, až se otevře. Na tomhle místě udělám značku. A jdu hledat správný zvuk, který se mi bude hodit. Pro tyhle účely doporučuji navštěvovat banku Freesound, kam se zaregistrujete a kde téměř všechny zvuky jsou pod licencí Creative Commons, takže po dohodě nebo po oznámení, nebo prostě jak který autor chce, si je můžete stáhnout a dle libosti použít. Pod hezlem Umbrella Open jsem našel spoustu deštníků. Jeden z nich si tady zkusím vybrat, jestli se mi bude líbit. Ten by mohl fungovat. Stáhnu ho, importuju a zkusím nasadit. Když si deštník poslechnete, tak je to přesně ono. Tak a v tomhleto místě je klapka. Místo dotyku. Další možnost, jak tohleto místo přesně najít, je, že použijete tajnou zbraň všech Pro Tools ninjů, tedy Tap to Transient, kliknete někam před ten bod, který hledáte a tabulátorem se na to místo dostanete. To je ono. Krok číslo 2, když jste místo našli, uděláte si tam Sync Point. Z menu Clip dáte Identify Sync Point a objeví se vám tam taková zelená frčka. Kdybyste ji chtěli smazat, přidržíte Alt, kliknete na ní a ona zmizí. No a teď už zbývá udělat tu třetí věc, dopravit rychle váš zvuk na místo určení. A to se dělá tak, že zakliknete to místo a přidržíte klávesu Ctrl a Shift, anebo na oknech Start a Shift. A tlapkou kliknete na ten zvuk. A je tam. Koukej, hele. To je co? No, aby to bylo jako úplně fair, tak vám řeknu, co všechno tahle ta funkce obsahuje, protože vy nemusíte nutně synchronizovat marker se sync pointem. Tady funguje spousta dalších věcí. Ukážu vám všechny 4 možnosti. Možnost číslo 1. Kliknu a přidržím pouze Ctrl nebo Start. Další varianta. Kliknu na značku. S tlapkou kliknu na Ctrl, Command, nebo na Start a Ctrl na písidle. A vidíte, že se to přilepilo svým koncem. Další možnost. Kliknu na značku, nebo kam chcete, to je jedno, někam na místo. Dám tlapku a než kliknu myší, stisknu Ctrl a Shift, to už znáte. No a teď přijde ta možnost 4. a to je, že ke všem těmhle možnostem přidržíte klávesu Alt. Hop, a je to tam skopírovaný. Nebo klik
je to tam skopírovaný. A tak dál, a tak dál. Takže to je QuickSpot a další tip do Pro Tools. Enjoy!